Prosím. Dobrý den, děkuju. Já teda do širších souvislostí se moc pouštět nebudu, zatímco kolegyně a kolegové hovořili na úrovni strategické, tak já si dovolím se stoupit na úroveň taktiky mechanizovaného družstva a věnovat se jednomu dílčímu problému, který ale možná zase tak úplně dílčí není. Jo, takže tady můžeme tak. Pane inženýre, nebo já si nevědí, co je to taktika mechanizovaného družstva. No tak, jak už to v životě bývá, nevojáci mají smůlu, že? Já se věnuji zejména tématu zlepšování ekologického stavu vodních toků v morfologickém aspektu, abych to řekl teda správně nesrozumitelnými slovy Evropské unie. V zásadě tedy jde o obnovování přírodě blízkého stavu vodních toků, napravování toho, co se stalo během toho minimálně jednoho století technických úprav. A jeden ze zásadních aspektů, ať už jde o revitalizace nebo nějakou podporu samovolných renaturací nebo dílčí zlepšující vodohospodářská opatření, je obnova přirozeně malého zaklesnutí hladin vody proti okolnímu terénu. Ty technické úpravy jako jeden ze základních znaků, kromě toho, že napřimovali a dláždili, tak ta koryta významně zahlubovali, což mělo sloužit teda jako zvětšování povodňové průtočné kapacity v zájmu ochrany přilehlých polností před menšími povodněmi, mělo to podporovat odvodňování pozemků. A dneska teda přicházíme na to, že jako bychom zase chtěli spíš tu mělkou podzemní vodu držet a má to i souvislosti vůbec jako s morfologií a s ekologickým fungováním toho koryta. Čili jednoduchá ukázka, o co jde, nahoře typický příčný průřez nějakého potoka nejspíše meandrujícího typu. Koryto, tedy neřekl bych mělké, protože ono může být členěno i poměrně hlubokými tůněmi v obloucích zejména, ale z mělce zaklesnutou hladinou vody proti okolní nivě a s poměrně širokým poměrem šířky k hloubce. Naproti tomuto typické technicky upravené koryto, tady vidíme ten klasický meliorační lichoběžník, tak to je relativně užší, hlubší. Kromě toho tedy mívá podstatně větší průtočnou kapacitu. Takže dneska jeden z těch základních úkolů, jak vodní tok postižený úpravou zlepšit, je přinutit tu vodu, aby zase šla o něco výš. Čehož tedy správci toku a i mnozí projektanti vodních staveb se dost bojí, protože stále jako máme v hlavě takové ty poučky, že lepší je, když ta voda je pěkně zaklesnutá, vejde se do koryta, nerozlévá se a na březích je sucho a ne nějaké bažiny produkující hejkaly, bludičky a chorobná miasmata. Takže jednoduchá ukázka, jak pak vypadá taková revitalizace. Stropnice, to pamatujete, že klasický případ náhradní rekultivace za Temelín, naprosto nesmyslná úprava, udělali z ní pod Novými Hrady hluboce zaříznuté přímé koryto, aniž by to přineslo nějaké hospodářské užitky. Před pár lety se podařilo revitalizovat, udělalo se to poměrně dobře do mělka, pak ještě po dokončení výstavby tam přišla taková šikovná menší povodeň, která podpořila dílčí členitost. Ale co je hlavní, skutečně jako došlo ke zdvižení běžných poloh hladiny vody. Tak, na kraji Prahy mezi Dubčí a Běchovicemi máme z poslední doby velmi pěknou revitalizační ukázku, která, řekl bych, je jaksi na té zatím nejvyšší úrovni říční morfologie revitalizační.
První etapa byla Říčanka pod Dubčí k Běchovicím, teď na to navázala nově revitalizace Rokytky na dolním okraji Běchovic. Tady použili takovou velmi šikovnou technologii. V loutce bagrista vyfrézoval takhle krásně nové koryto. Do toho nového koryta pustili vodu a teprve, když tam byla ta voda už takhle, tak bagrista tam začal do přechodových míst mezi oblouky rovnat pasy z kameniva, kterými nastavoval potřebné výšky hladin. Takže když tam ta voda už tekla, tak mu to rovnou ukazovalo, jestli to dělá dobře a kam až to má nastavět. No a výsledek je skutečně, řekl bych, hydromorfologicky velmi vyspělá revitalizace, možná nejvyspělejší, co se tady v republice zatím dá vidět. Bohužel to není z našeho operačního programu životní prostředí, ale dělalo to město Praha za svoje peníze. Město Praha je bohaté území, takže ten náš sektor operačního programu tady nefunguje. Velmi, velmi pěkně tedy vyvedené meandrující koryto, kde hladina vody je běžně nějakých možná 10-20 cm pod úrovní okolní nivy, čili tady bylo podle mého soudu optimálně využito příležitosti podpořit nebo využít jak tu akumulační kapacitu nivy, to znamená ty zeminy tam napumpovat vodou i za běžných poměrů, ale současně to využít i ke zpomalování eventuálních povodňových průtoků, protože to koryto má velmi malou kapacitu, menší než je jednoletá voda, takže celého toho nivního prostoru je pak velmi dobře využíváno pro tlumivý rozliv povodňových průtoků. Nemluví o tom, že dole pak tam je stará Českobrodská, která z toho celého vlastně dělá takovou suchou povodňovou nádrž. Tak a jo, takhle pak to vypadá to je někdy v loni po sezóně, když už jako toto koryto bylo pěkně zapojené, obrostlé. Taková zajímavost, která nepotěší výrobce sazenic a sazeče, tady magistrát se rozhodl vůbec nic nesázet a nechává to na přírodě a funguje to taky, protože my, kteří v tom děláme leta, víme, že nevysazená sazenice má tu obrovskou výhodu, že jednak nic nestojí a jednak neuschne. A uschlou sazenici bohužel pozná i ten nejméně nadaný kontrolní úředník Evropské unie, takže radši, když někde něco má šanci vyrůst samo, tak nic nesázet. Tak a teď ale najednou nám do toho vstoupili vědci, kolektiv docenta Brudhanse, já ho neznám, není tady mezi námi docent Brudhans, ne, takže můžeme mluvit otevřeně. Bádali na téma ztráty vody v extrémně suchých obdobích vlivem evapotranspirace, to je, jestli se nepletu, to co odeberou rostliny. Došli k tomu, že skutečně za toho extrémně suchého období ty ztráty rostlinným výparem jsou velmi významné a mohou se významnou měrou podílet na tom, že ustává nebo teda i kriticky se zmenšuje povrchový průtok v korytech vodních toků. Tohle všechno jako pravděpodobně takhle funguje a nic proti tomu. Jenomže v té jejich zprávě a i to publikují v článcích, se objevují takové závěry, které, řekl bych, jsou jako trochu jednostranné a ve svých dopadech mohou být problematické, protože jak si vyznívají v ten smysl, že vlastně jestli my to neděláme špatně, když se snažíme ta koryta změlčovat, protože my pak tu mělkou podzemní vodu naháníme k těm žíznivým kořenům stromů a nedej bože i bylin a vlastně tím podporujeme to, že ta voda vyschne, tím se ztratí toho objemu vody, který jsme schopni kontrolovat, bilancovat, fakturovat a já nevím, co všechno, protože ve vzduchu už je to mimo nás.
No a tím jako, že vlastně to poškodíme. No. Já jsem se snažil nějak o tom přemýšlet, protože třeba pro mě to je, 20 let tady dělám revitalizace a pak by se ukázalo, že to dělám blbě. A tak nebyl bych v tomhle státě jediný, komu se něco takového stane. Že? Tady leckdo 30 let dělá něco blbě. Promiňte, ale to už zase to mluvím nesprávně. Že? Tady můžete. Jo. Takže teda jako jestli to děláme blbě a naopak bychom měli ta koryta nějak zahlubovat. No, tak já jsem si říkal, no jednak k čemu vlastně ta voda v krajině je, že jo, teď ona je tam mimo jiné i proto, aby na ní dosahly ty rostliny a budeme rádi, pokud za toho extrémního sucha neuschnou, takže jako ano, plnit koryta, to je dobrá funkce vody, má to svůj význam pro biotu vodního toku, včetně ryb a tak dále, no ale to, aby jako nezhynula vegetace niv a nivní hájů a tak to je taky důležitá otázka, čili jako jestli by návod byl ještě dostatečně dlouho před obdobím sucha tu vodu nějakými hodně hluboko zaříznutými koryty, eventuálně trubkovými drenážemi odvést, pokud možno někam až do Německa, no tak já říkám ne, to není dobrá cesta. Potom samozřejmě naštěstí také nemáme stále jenom extrémní sucho, zatím ještě většina času, který prožíváme, se odbývá za relativně normálních hydrologických poměrů, takže pak musíme myslet samozřejmě na to, jak funguje vodní tok, říční pás i celá niva za těch normálních průtokových poměrů. No a pak je evidentní, že tedy mělce zaklesnuté, ploché, široké, relativně koryto má obrovské přednosti z hlediska hydromorfologie, příroda chce takováhle koryta, z hlediska toho, čemu se říká dynamická stabilita přirozených koryt, to znamená, že takováto koryta prostě drží v tomhle stavu, sice dokážou třeba překládat meandry, ale ten jejich zásadní tvarový a rozměrový vzorec se nemění naštěstí, protože kdyby tomu tak nebylo, tak už se nám všechna koryta erozně zahloubila a sedíme tady na holých skalách. Je to významné pro biotu a je to významné i pro její přežívání, mimo jiné právě za toho sucha. Jo, takže to, co bylo na tom předchozím obrázku, to kolegové vodohospodáři jako někdy k tomu tíhnou, že vlastně biotě bude nejlépe pomoženo, pokud uděláme koryto takové, v němž za sucha ještě do poslední chvíle poteče nějaká stružka vody. To je pro ně jako zásadní kritérium. Takže preferují koryto hluboce zaříznuté, eventuálně dole s hluboce zaříznutou střelkou. No ale vidíte, že takové koryto vlastně za sucha poměry zhoršuje tím, že odvodňuje tu okolní nivu. Ta úzoučká, hluboká střelka bez tak té biotě toho moc nenabízí. A když pak ustane povrchový průtok úplně, což se u menších toků stává, tak už té biotě nenabízí prakticky nic. Příroda teda má odlišný model přežívání bioty vodního toku za sucha, a sice právě v tom širokém korytě, které i když pozbyde povrchový průtok, tak stále třeba je členěno nějakými tůněmi, kde ještě do posledka, než i ty tůně vyschnou, tak do posledka živáci tam čekají na ten spásný déšť. Má to koryto, pokud možno teda přirozené dno, bahnité, písčité, štěrkovité, do něhož se část té bioty může zavrtat a může tam těžit z toho, že i tohle prostředí zase hydraulicky komunikuje s mělkou podzemní vodou, s okolní nivou a tak dále. Tamhle chápete, že ten trilobit, to je provokace, že to už bohužel dneska nejsou či propustné a
pro vodu propustné a pro složky bioty prostupné dno. Tůně ve dně, různé kamenné úkryty a takové věci. Vidíte, že tady je to trošku schováno, široká zóna zamokření. Jo, tadyhle, u tohohle koryta máme velkou šířku, tady ta zóna zamokření takhle odpovídá šířce dna, že v těch technicky upravených korytech dno je úzké. I tady v souvislosti se suchem zase se trošičku posunuly pohledy na dřevinou vegetaci podél vodních toků. Jistou dobu měli navrch mezi přírodovědci lidé, kteří spíš preferovali přímé oslunění, říkali já, že žáby a co to má radši. Nechtěli, aby toky byly úplně schované ve vegetaci. No a teď se ukazuje, že ten zástin zase může let, kterého toho živáka v tom nejtěžším období zachránit. Kořenové úkryty těch stromů, jo? Či tady je zase důležitá taková detailní věc, že ze vší vegetace kolem vodního toku je nejdůležitější to, co roste vysloveně v té břehové linii a je schopné vytvořit ty kořenové pletence. Techničtí vodohospodáři tyhle ty stromy nenávidí, protože se říkají, že to zhoršuje průtokové poměry a já nevím, se na tom chytá povodňové spláví. A to je všechno to, co ve volné krajině vlastně jsou výhody. Jo. A plus teda ty úkryty v těch kořenových pletencích. Pak debil k tomu přijede s bagrem, dvakrát škubne, vytrhne to, trvá mu to 3 minuty, No a než zase takový strom vyroste a obnoví se ten kořenový pletenec, tak to trvá 50 let. Máme tam ještě nějaký obrázek? Nemáme, to je všechno, co jsem tady chtěl nahodit. Děkuju.